Tak takhle se umějí prát malí zápasníci z Plzně. Oddíl těch nejmenších sportovců, kteří se věnují řecko-římskému zápasu, pravidelně trénuje ve Štruncových sadech. Tento sport má v Plzni dlouholetou tradici. První zmínky o existenci oddílu řecko-římského zápasu sahají až do roku 1903. Tehdy se oddíl jmenoval AK Žumberák. Od té doby prošli oddílem tisíce sportovců. Náš oddíl se může pochlubit mistry sportů a mistry České republiky, mistry Československa i reprezentanty. Malí sportovci nejdříve prochází přípravkou, tedy základní pohybovou průpravou určenou pro děti od 2 do 8 let. Vznikl projekt s názvem Zpátky do tělocvičny. Na projektu jsem spolupracoval s sportovní gymnastkou Petrou Frázovou, naše výborná sportovní gymnastka. Já se věnuju zápasu odmala a skloubili jsme vlastně základní prvky sportovní gymnastiky a zápasů. Přípravku dnes navštěvuje kolem 200 dětí. A já se koukám potom, jak ty dětičky vlastně dělají takzvané úpolové hry a z toho vybírám ty talenty tady do té zápasnické školy. Já v první řadě pozoruju, jestli to dítě nemá takzvané narušování osobní zóny. Jo? Některé děti mají rádi se perou. Jo? Ať je to vomíč, nebo přetahujou, přetlaky dělají tohleto. A když to dítě vlastně se toho nebojí, tak já si říkám, zkusím to s ním a uvidíme, co z toho bude. Do oddílu nejmenších zápasníků chodí kluci od 6 let. Trénují obratnost, rychlost, celkovou kondičku i pevnost těla. Mně se to líbí, protože tu hrajeme hry a cvičíme. Honzo, co je takový nejzajímavější tady na tréninkách? No, rozcvička. Co při ní děláte? Rozcvičíme si celé tělo. Prete se taky. Jo. A to je asi to nejlepší, že jo? Jo. Nejvíce mi líbí tady turnaje a zápasení. A uděláš nám tady kotrmelec, jak ho umíš? Jo. Oddíl v tomto měsíci absolvoval poslední kolo oblastní ligy v Holíšově. Skončili jsme na krásném 3. místě ze 7 přihlášených oddílů. Oddíl řecko-římského zápasu pro děti od 6 let trénuje 2x týdně v budově Sokola ve Štruncových sadech v Plzni. A to každou středu od 16.30. V pátek tady malé zápasníky najdete od 17 hodin. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.